Potkali jsme se v galerii. On byl fakt výstavní. A pak se ke mně nastěhoval. Náš vkus se ale trochu lišil. Ale sladili jsme to. Náš byt je teď víc... útulný? Jasně, útulný. A to je náš příběh. To je teprve začátek. Kika. Nejširší výběr nábytku pro vaše příběhy. Kika. Domov vašeho života.